Všichni milovníci starých her, pozor, padá liška. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, aby jsme natočili nějakou retro hru. A my jsme si pro vás připravili krásnou českou... Nádražáckou. Logickou, možná trochu, hru. A teď se na ní podíváme. Hra se jmenuje Vlak. A tadyhle kolega Marek určitě vysvětlí, o co jde. Je to vlak prostě. A jede na čas. Což je to nesmyslný, co si nikdo nedovede představit. Ne, prostě jezdíte s vláčkem, sbíráte věci, rostou vám vagonky, nesmíte narazit do stěny ani do sebe. Jestli jste hráli Hada, tak všichni víte, o co jde. Přesně. Akorát... Tady vám ho nikdo mačkat nebude. No. A my jdeme rovnou na to. Tak, takhle vypadají levely. Ne, jako úplně přesně takhle. A tohle je první level, jak to tak bývalo. A vlevo, uprostřed, máme krásný modrý vláček. A naším úkolem je sebrat všechno, co se tady hýbe. A pak se dostat do brány, to jsem neřekl. Přesně tak. A my jedem. Jo. Hra je z roku 1993. Ale myslím si, že pořád se jako dá vyrovnat jako graficky a celkově zvukem a všechno. Myslím si, že pořád je to dost kvalitní hra, že to ani není úplně poznat. Hra běží 20 fps, takže docela jako i pokrok. A dostali jsme se přes první level a jdeme hned do druhého, takže předávám slovo. No jasně, já vám to těší, že jo. Tak já se nad tím trochu zamyslím pro začátek. No já myslím, že vidím jasnou cestu. Doufám, že to nepokoním. No, takhle. Tohle to je ještě docela jednoduchý. Nechci to zakřiknout. Vidíte, jak si vezí všechny své vagonky. Krásný. Krása, parádička. Tady je docela týlencí hry, to si určitě mohli všimnout, že máme takhle úvodní obrazovku a tam máme napsáno heslo. Tato hra totiž nemá žádný savey, takže... Takže mídlo. Takže když se chcete dostat do levelu 3 a nechcete ty předchozí procházet, tak musíte zadat heslo. Tak to bývalo prostě. Ještě předtím, než znali pojem serializace, tak prostě do té doby jsme si hráli takhle. Chápu lidi, kteří třeba manuálně pracují, tak neví, co je třeba serializace. Tak nám to vysvětli, Jirko. V podstatě převedení aktuálního stavu programu do binární podoby. No ale to nevadí. Jak já mám tohle hrát? Já jsem tě stejně neposlouchal, mě tady vyděsila ta pyramida úplně. Máme tady jablíčka. A jak to... A budeme, mám to promyšlený. Budeme hrát tak, jak se hrávalo. Že když dotyčný, řekněme, skape, tak ho vystřídá další. Ano, a teď je řada na mě. Skoro tam byl úplně safe toho, co jsem tam tak skonil. To víte, já jsem teďka jako v tom... Profík, protože já jsem to hrál za svého mládí, jsem to hrál na základní škole, tak jsme se nikdo neučili. No tak jsou lidi, kteří se neučí ani na vejšce potom třeba. No tak, taky si musíš vybrat vejšku, že jo? My jsme třeba na základce hráli Prince. Taky, dosovka, taky bychom mohli dát. A to je nádhera, je to tak neuvěřitelně těžká hra. No jasně, to je hrobnou odpal. To je tak neuvěřitelně těžká hra, že já nechápu, jak jsme to mohli hrát, to se třeba do 5. levelu. Co to já to mám pro? Já jsem to teďka zkoušel relativně nedávno hrát. A ten princ, to je, máte prostě hodinu na celou hru. Hodinu! A pak umřete a tak dobrý, jo. Celý level znova, ale... Za tu hodinu to stejně nestihneš. A zase prostě žádný safe, nic, tam ani ty hesla nebyly. Tam ani ty hesla nebyly, to bylo hrozný. A teď jsme to hráli po přestávce, pak jsme hodinu měli pauzlou hru, že jo? Během vyučování. No, takže jsme museli stejně vždycky od znova. Střídali jsme se přesně po zabití, po levelu. A jsme nechávali vždycky hrát holky, kterým to nešlo, že jo? A takový. Vy jste se cítili jako chlapáci. Přesně. No nic, my tady jsme už to prokecali až do 6. levelu. Vůbec jsem nekoukal třeba na hesla, takže neumíří nikde. Tak naštěstí jsme v době internetu. Je. Tak? No. Jako pokud... to byl docela lehký level teďka. To byl docela, no, ale tak víš co, já si nechávám ty lehčí. Teď rybka přijde na mě a to bude hodně těžký. No to... To cítím v kost... No jo. Jo, to bude úplně...
Ta hra má 50 levelů, takže jako... Čeká nás toho mnoho ještě před nás, před sebou. Naštěstí tady se nehraje na životy, třeba Pac-Manovi, tam jste měli nějaký 5 životů, záleží asi na verzi té hry. Ale třeba s Pac-Manovi byly teda životy. No, asi to není dobrá taktika. Tam jste právě nemohli si takhle zkoušet do nekonečna. Tady to naštěstí jde. A tady Marek úplně mistrně vykličkoval. Teď jsem tady zapojil všechny své skills. Myslím, že jsem minul povoláním měl být nádražákem. Jo, měl bych řídit vlak, protože když bych takhle směroval po kolejích, tak no jasně, tady to úplně láká to začít sbírat od začátku. Jej. A ty, počkej, neměli jsme se střídat po zabití. Nás! No, projedu přes tu bránu. Ne. Radši to nebudu zkoušet. Neprojedu. Prej. A už tohle jsou přesně ty hádky, které probíhaly. Ale... A jako až když si to zahrajete vy, tak úplně to pochopíte, proč to člověk nechce pustit, protože si říká, doháje takovouhle prostě easy peasy záležitost, nemůžu prostě jen tak nedat. No a ono, opak je pravdou, milí zlatí. Teď to budeš muset chlapce vykličkovat, no. Dobrý. A upozorňuji, že tenhle level tam je ještě jednou a trošku jako v hardkorovějším podání, jak to tak bývá. Tohle je zatím jako takový tutoriál, že existuje o něco. Já ti ho přejdu, zase se můžeš zabít, já to přejdu. Stěny, tak. Jej. Tady už to je trošku záludnější. Naštěstí. Jseš taky dobrý nádražák. Přesně tak. Jsi s tomu měl toho nějakou čepici pořídit nádražáckou. My jsme hlavně teda... Mohli bychom začít třeba s webkamerou, aby jsme jako byli správní YouTubeři. YouTubeři. To jo, ale to bychom museli začít uklízet. A to se nám nechce. Takže... A ještě green screen a já nevím co všechno. Každopádně pokud jako byste o to měli zájem, tak určitě lajkujte, případně nám to dejte vědět do komentářů, co si myslíte o natáčení s webkou. Máme tady bílý level a je to tady. Tak, Marku, ukaž, jaký jsi nádražák. Počká, to tady musím promyslet teďka. Pojedu tudy. Jako vy to neslyšíte, ale já takhle... to úplně slyším, jak Marek přemýšlí. Jo, tady to střihnu musím... No tak to je hrozně těžký. Tady je snad. Tak, teď jsem zapomněl, jak jsem chtěl začít. Já myslím, že je to strašně easy. Pozorňuji, že Marek to teda nehrál, jo? Nevím, jestli to říkal, jo. Ale ten to nehrál. Jsme byli na tom princovi, no. My jsme teda hráli, tohle jsme na základ, co to je, to je úplně, já nevím kolik lidí se může říct, že zažilo prostě čistě DOSovej počítač, ještě s MS-DOSem, to jako, myslím, že už takových lidí tady jako v naší generaci moc není teda. Já nevím, Marku zažil. Nemluv na mě teďka, vůbec na mě nemluv. Dobře, Marka necháme přemýšlet, to je ten jeden tryhard, ale myslím, teď že teďka už chybí jediná zatáčka. Jo. A Marek to zvládnul. Já jsem to tam pokazil, musel jsem tam teď vůbec nevím, co jsi říkal, něco s DOSovým počítačem. Já jsem úplně sledoval tady. Takže tady to zase budeme krájet. Jak máslo. To promyšleně. No, možná si to ještě... No, já jsem... Neřekl to slovo. Ne. No, vůbec? Ne. Já jsem ti teďka ukázal řešení, to neplatí. Ale tak já to je řešení. Mám to udělat jinak, takhle? No. Tak já to udělám jinak. Tady ještě tam vidíme skóre. To se teda neodčítá třeba... Což by jako bylo zajímavější třeba, aby se to skóre... Já jsem si neprohlíd zbytek levelu. ...odčítalo podle toho jako... podle kroku. Protože vy to tady můžete hrát do nekonečna, která jako samozřejmě... Když samozřejmě neexplodujete. Tak jo. Aby se no jasně, tak se jeď svým způsobem. Samozřejmě, tady se opakovat. Žádný kopírování. Přesně. Dobře, no. No kdyby se ti odčítalo skóre jako za smrt? Ne. Jako za ty kroky, protože ty jak jedeš, že jo, tak tady můžeš jezdit do nekonečna. To je pravda, no. To by mohlo být zajímavý. No, vybral si zajímavou cestu. No, o něm Praha Libeň tady už. Teď to nesmím zeslonit, ale... Dopr! Neříkej to. Šic! Slušná liška buď. Ano, pomlouvám se. Ne, do prčice ještě dobrý. Mohli jsme jít někam mnohem dál. To je naštěstí...
Člověče, bys mohl řídit pendolino s takovými reflexama. Jo, já bych to když tak strhnuli mimo kole, kdyby tam něco bylo. Tak a teď nevím, jestli to dělám dobře. Pokud vím, tak v dnešní době na dražáci mačka jenom čudlík o tom, že nespěj, tak ty bys prostě vzal řízení do vlastních rukou a ještě do toho mikrofonu, dámy a pánové. Vítám vás na trati. Nevidím. A už si tam chýrujem po dráze. Ani jsme si nevšimli, jak to Marek krásně zandal. A teďka, tady je přesně ten level, o kterém jsem mluvil, že přijde horší. Tady toho musí sebrat úplně co nejméně, aby si pozbíral ty autíčka, co? Přesně tak. To tomu... A tady musíte jet tenhle ten šílenej... To ti ale nevíde už. No, a tam to nějak musí jít. Musí, tady to se... Já vím, že to nevidíte. A tam jak mám to volné místečko, tak tam jsem měl jet dolů. A jet zase tu, jo, jet zase tu žížalu. Žížalu. Hmm. Jinak to nejde udělat. A nesmí sebrat ani ten dort? Tak... Ne, ten dort ne. Ten přesně to je to místo, které ti tam nevíde potom. A teď jdu takhle. No. Přesně tak. A musíte to umačkat. Jej. Samozřejmě tahle hra je v dnešní době už freeware. Nebo abandonware. Opuštěný software. Tak pojď, mačkej, teď se soustřeď, teď nemluv. Pojď, ukaž, umí řídit vlak. Nádhera, krása, parádička, teď to nezesloň. Už co, Marku? Dobře, akorát k tomu potřebujete DOSBox, no. No, a to asi naši posluchači samozřejmě vědí, že DOSBox je emulátor DOSu. No totiž tohle už by si s dnešním systémem asi moc nerozuměl. No, myslím, že ani zpětná kompatibilita, kterou nabízí Windowsy, tak to tam úplně nezahrnuje. Teda my to krájíme jak Ježíš, tak teď abych si to trochu promyslel. Tak začnem tady někde s mrzlinkama. A pochopil jsem tohle z toho. Už není původní verze. To už tam na začátku je napsáno, že je to verze 2. A právě třeba tyhle ty lemingové, ty panáčci, co tam jsou, jsou ze hry Lemmings, aspoň mi tak připadají. A ty tam jako jsou přidaní, protože tady třeba tam byly ty, co si pamatuju, tak to si pamatuju moc dobře. Pozor co si pamatuješ, to si pamatuješ, to je, neboj, bude hůř. Tak si pamatuju, že tam byly všechno to byly zmrzliny. A tady teďka jsem měl přidaný. Já jsem blbec! Ale krásný to bylo. Krásný to bylo. Myslím, že Markovi bychom měli za jeho výkon dát jednu zmrzlinu. A nebo like. Nebo lajčíček. Nebo tam můžete dát určitě like. Tak pojď, Jirko, ukaž nám, že jsi to hrál. Ukážu vám, já mám svůj skill dobře uchován. To prostě, co se v mládí naučíš, ve stáří zapomeneš. Ve stáří no, teda jako najdeš. No. A tak, to se stává, že zapomínáš. Jak jsem řekl, už bude jenom... Tak ty se stále neudělal úplně lehký. Nechal se... Co pak? Máš tím nějaký problém? To mi neříkej, že ti vyjde. Vyjde. Jo, to je přesně to, o čem jsem mluvil, o tom počtu kroků, no. No přesně, to se mi právě na té hře nelíbí. Kurňa. Teď jsem se na to nekoukal, jak se... Ne, no! Vidě... Kurňa, no já jsem nedomyslel jsem si ten konec. No já taky ne, přesně vím, o čem mluví, hele. Čověče, jak on je to tam rozházený, tak to vůbec nejde v tu chvíli vymyslet. To je to, co to máme, level? A tak Marku, no, teď si taky projedeš, no. Ne, no. Já jsem dřevák. Čověče, ale tohle... Co to je level 13, no? A to je přesně to, co tyhle si hry dokázaly dělat skvěle. Prostě vy jste u toho dokázali vydržet ty hodiny a hodiny. A zvládat a prostě ten challenge, že to dohrajete. Byl úplně neskutečný. Ne, já jsem, jak jsem říkal, že jsem zkoušel hrát toho prince teďka, jakoby znova. Já jsem ho nedoporučuju. Na vlastním těle jsem to otestoval. Zkoušet to hrát, jste nemocný. Já jsem to začal hrát, měl jsem nějakých blbých 37 teplotu a končil jsem a měl jsem horečku prostě, protože jak jsem to hrál asi tak 3 hodiny, než se mi povedlo to dohrát. Tak mě prostě stoupla teplota jak blázen. Na tomu věřím. Tak. Ale tohle je přesně ono. Tady u TNC hry je to úplně neskutečný. Taková věc, tyhle ty hry, co jsou
strašně na jednoduchém konceptu, tak strašně dobře zestárny. Strašně dobře. Protože když se na tohle podíváte, samozřejmě máme to trošku... Na tom videu je to trošičku zkreslený, protože samozřejmě hra v té době opravdu nepodporovala 16:9 monitory, takže trošku jako... nebude ten správný užitek. Ale prostě tahle hra strašně dobře zestárla, protože vypadá jako většina indie titulů, které dnes můžete koupit. Tik-tak. Tik-tak. Nejdeme tik-tak. Tik-tak boom. Kdo zná tuhle tu stolní hru, tak like. A kdo ji nezná, tak taky like. To byste ji měli poznat. A víš, a to je přesně ono, že by se měli ještě jakoby, nebo ne odčítat, ale třeba přičítat body. To by nemělo nějaký těžký level, ne? No nemělo, nevím. Ten se je třeba jen takový jako oddecháček, no. Vytáček. Ta třináctka tahle vůbec nebyla jako lehká. Teda, jo. jsem se bál, že jsem řekl, že nebyla těžká. Myslím, že dáme poslední levlíček a... Necháme si něco na příště, ať nám to chvilku vydrží. 15. level. No, myslím, že nám to za chvilku vydrží. Děkuju, to jsi mi přenechal dobrý level. No. Tyhle si s těma jakoby vnořenýma boxama nebo vnořenýma krabicema, tak bych to řekl, tak jsou fakt jako nepříjemné. No, tam jako každá chyba je úplně fatální. Já to a myslím, ale... hele, teď jsem to chtěl říct, že mně se to zdá jednoduchý, ale... Teď toho budu strašně moc tak litovat. Tak je to jednoduchý. Jako já tuším, kudy to projet. Protože asi. Mě karma potrestá. Tak pojď. Postav se karmě. Počkej, jak to... No promiňte, já se zase omlouvám, že jsem takhle sprostý. Ale sprostý. Myslím, že jsem měl špatnou stranu. Jo. Ne. Já jsem měl špatnou. Tam se to nedá sebrat. Jak se to dá sebrat? Ještě jednou dokola. Když pojedeš ještě jednou dokola, tak se to sebrat dá. Ty musíš tam udělat dvě kolečka určitě v tom. A v tom jednom sebereš toho co nejmíň. Hele, já to zkusím. Jinak tam nemůžeš sbírat co nejmíň, ty musíš sebrat. No, podle mě, já bych to udělal takhle. Fakt. OK. A to je přesně ono. Že aby byl odměněnej ten člověk, který prostě vymyslel tu nejideálnější cestu, tak by prostě měl dostat nějaký body navíc. Teď to jenom nezvorat, prosím. Teda Marku, to jsi jiný borec. A dostali jsme se do levelu 16, který je takový pěkně tematický, že bychom si mohli jako cinknout. Ten lajčík tam. Ten lajčík, ano. A můžete si klidně i u toho připít. Protože my si to zasloužíme. A víte, proč si to zasloužíme? Protože vás neotravujeme žádnýma hloupýma reklamama u videí. Myslím, že to je to hlavní. Toho byste si určitě měli cenit. Tak. Jestli se vám video líbilo, tak tam hoďte ten like. A žádný dislike. Vůbec nic. Proto je video se vám určitě líbilo, protože tahle stará klasika je nejlepší. A prosím vás, napište mi do komentářů, kdo si pamatuje hru Vlak. Prosím vás, napište mi to, protože mně přijde, že strašně málo lidí ji zná. A je to škoda, protože je to čistě česká hra. A je to škoda, že to člověk nezná. Případně, kdyby vás napadla nějaká jiná retro hra z vašeho mládí, nebo prostě cokoliv, co byste chtěli vidět v našem podání, tak nám to napište do komentářů, co bychom třeba měli natočit v téhle retro sérii. Hoďte odběr, ať vám neuniknou žádný nový videa. A... Já myslím, že se mějte hezky, ahoj. Mějte se hezky, čau. Tenkrát Paříž, Prince a Duma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácení.